Tak Radko, jaké to bylo po letech si užít vítěznou oslavu s fanoušky na domácím, na domácím stadionu, protože prostě byla to první víra na domácím ledě. Jo, tak určitě je to hezký konečně vyhrát doma. Teď, když jsme vyhráli, tak úplně jsem si vzpomněl na to, když jsem byl malý, chodil jsem ten 94-5-6, jsem chodil s tátou tady na hokej a koukal jsem na Patýze s Prochym a Sotou, jak hráli, vyhrávali a úplně mi to hned naskočilo, takže jsem rád, že jsem se toho dočkal teď dneska a doufám, že ještě další víry přidám. Evidentně Radek Smoleňák je kladenské štístko, protože co jste přišel, tak je to jeden bodový zápas za druhý. Nemůžu říct jedna víra za druhou, ale vlastně pořád se boduje. Jsem takový hokej Vláďa Šmicer, jo. Cash by. Jsem tady čtvrtý zápas, opravdu mám z toho dobrý pocit, z toho jak pracujeme i na tréninkách, což třeba lidi nevidějí. Myslím si, že když budeme hrát takhle srdcem a nebudeme si zbytečně hrát na nějaký super hokejisty, tak si myslím, že to bude jenom stoupat. Ale i tak je tam hodně věcí, na kterých musíme zapracovat a myslím si, že to srdce a ta bojovnost pro ten tým je základ a to se určitě zvedlo. Jedna z těch věcí je určitě třetí třetina. Vy jste nevyhráli ani jednou třetí třetinu za dosavadní průběh soutěže a přicházíte tam vlastně o další body. Jak tohle to zlepšit? Já nevím, jak říkám, jsem tady čtvrtý zápas, nevím, jestli někdo si nějaká čarodějnice to tady zaklala před sezónou, já nevím, ale je to určitě jedna z věcí, kterou se musíme naučit hrát ty třetí třetiny, ať už kdy vyhráváme nebo prohráváme, musíme trošičku zapracovat hlavně na hlavách, protože si nemyslím, že to je v tom, že nechceme nebo tak, ale opravdu ta hlava, to je základ, prostě jít tam s tou vítěznou mentalitou a být nastavený tak, že prostě to jdeme vyhrát a eventuálně dá ještě gola navíc. Právě ta hlava by mohla pomoci v nedělním zápase s Karlovými Vary nebo v Karlových Varech, protože v Litvínově proti jednomu z nejlepších týmů současné extraligy, tak se vám opravdu dařilo, vedli jste o dva goly dvakrát. Může vám to pomoct i do toho souboje nedělního v Karlových Varech? Tak všechny tyhle zápasy, já budu hodnotit ty čtyři, co jsem tady, tak opravdu budeme nějakou tu naším identitu, tak aby jsme věděli, co nám funguje a nefunguje. Myslím, že to začínáme poznávat a teď ve Varech to bude další test, kde mají dobrý brusaře, dobrý golmana, takže jak jsem řekl, my víme, jak hrát tak, aby jsme byli úspěšní a na tom musíme dál pracovat a ještě si pohrát s těma ostatníma detailama. Co máš osobní příspěvek, fotbal? No, já už nevím, jako, co bych řekl, no, tak motám se kolem brány, tak jako posledních 20 let a tam jsme to dali výborně na beka, rychle jsme vystřelili, Prochy tam myslím, že byl před bránou, dobrou práci a já jsem se tam našel mezi nohama, takže určitě je důležitý gol, protože ta první třetina nebylo nic moc a my jsme šli o kabiny ze 101. Vy nás byli, že jsi tady pookřál hodně, že jsi potřeboval takovou živou vodu. Určitě. Už když jsem sem přišel první den, tak jsem cítil, že jsem udělal dobrý rozhodnutí a opravdu ten hokej mě teď hrozně baví těch 14 dní a je to fajn hlavně cítit to, že trenéři, že mi věří, myslím si, že i kluci mě vzali mezi sebe, lidi mě vzali, za to jsem taky rád, takže užívám se to tady každý den a doufám, že to bude takhle pokračovat, protože když to člověka hlavně baví a je dobře nastavený, tak potom to jde samozřejmě snáš a se cítí dobře na tom ledě.